Hezký dobrý den, já jsem poslední překážka mezi vámi a obědem. Budu se snažit, aby to byla překážka snesitelná. Úvodem dvě poznámky. Téma, se kterým jsem přišel, jsem si tak docela nevybral sám. Požádali mě o něj víceméně pořadatelé konference. Teda já jsem si to trochu přeložil, ten požadavek jejich. Pochopil jsem to tak, že chtějí, abych tady řekl něco provokativního o digitalizaci před tím obědem. Tak se tomu pokusím vyhovět. To je jedna poznámka. Budu mluvit o... Překážka, které podle mě stojí digitalizaci v cestě. To je pochopitelně velice subjektivní záležitost. Kdy kohokoliv jiného byste na to pozvali, mluvil by o nějaké jiné sadě překážek, už jenom protože probrat je všechny během půl hodiny nedává vůbec žádný smysl. Takže tohle je naprosto subjektivní výběr jednoho člověka, který se na to dívá. Maličko zvenčí, a to je ta druhá poznámka. Já nepracuju v žádné státní ani veřejné instituci. A takže se mi to velice lehko mluví. Jo, to je naprosto komfortní pozice, ze které by se dal ten stát tak, jak funguje, tak, jak funguje snadno kritizovat, pokusím se toho vyvarovat. Tohle to řekne Google, takový ten našeptávač, když se ho dnes zeptáte na pojem digitalizace. Google v zásadě si nemyslí, že existuje nějaký jiný problém s digitalizací než digitalizace stavebního řízení. A uh, uh, Ivan Bertoš, ještě je tam teda digitalizace VHS, to jsou ty staré videokazety, to ještě, tak, to ještě tak lidi zajímá. Ale tím to končí. Takže stavební řízení a uh, videokazety. A to je všechno. Dalo by se z toho, jak říkám, velice snadno si utahovat. Já si dám pozor, abych to nedělal, protože chápu, jak obtížné a jak pro lidi zvenčí často špatně pochopitelné jsou problémy, se kterými se lidé uvnitř státní zprávy a veřejných institucí potýkají. Takže k těm problémům. Tenhle ten pán tehdy nebyl tak tlustý, jako je teď ale skoro. Mark Andreessen, to je chlapík, který napsal první komerčně úspěšný webový prohlížeč, Mozaik se tehdy jmenoval mnohem dříve. Úžasně na tom zbohatl, stal se jedním z nejvlivnějších investorů v Silicon Valley. V současné době intenzivně podporuje jednoho z dvou prezidentských kandidátů ve Spojených státech, nemusím asi říkat kterého, a svými penězi a svým slovem. A jeho slovo je vlivné. Jedno z těch vlivných slov, které řekl před časem, byla tahle ta věta, dnes už okřídlená. V roce 2011 Mark Andreessen publikoval esej nadepsaný Software požírá svět. Software is eating the world. Tehdy bylo potřeba vysvětlovat, jak to vlastně myslí. Dneska to skoro už potřeba není, protože ta věta už se dá říkat v minulém čase. Has eaten the world. Já nevím, jestli tohle byste poznali, co na tom obrázku je, on je koukám docela rozmazaný taky, ale to, co na tom obrázku je, je programátor. Možná znáte slovo programátor spíše jako název povolání, ale kdo patří do mé generace, tak ví, že tahle věc byla v pračce. Staré typy automatických praček měly v sobě na místo toho čipů a ovládacích motorků, které řídí ventily, hodinový strojek, který poháněl ozubená kolečka. A ta ozubená kolečka spínala jednotlivé části toho pracího cyklu. Dokonalé mechanické zařízení, ve kterém byly ty prací cykly naprogramované v zásadě na velice podobném principu jako flašinet. Jo. A to byla hrozně problematická součástka, ten programátor, ty kolečka byly sumělé hmoty, lámaly se jim zoubky, rozbíjelo se to, nedalo se to sehnat. Pračka Romo Fulnek s mechanickým programátorem to byl trvalý souboj mého mládí, jak si s tou věcí poradit. Potom přišel software a sežral tyhle programátory. místo těch koleček s ozubenými zoubky tam je čip a ten čip spíná jednotlivé části pracího cyklu. Je to rychlejší, je to levnější. Je to levnější, to je důležitá věc. To mechanické zařízení je složité a drahé. Vycpat to čipem a nadspat do něj software je podstatně levnější. Z téhož důvodu jsou dnešní automobily Počítače na kolech, v podstatě se všemi možnými důsledky. Když se potom někde pokazí v tom autě software, tak to auto nejede. Zatímco v době mechanických programátorů v pračkách jsem i já uměl si svoje auto opravit. Dneska otevřu kapotu, podívám se a zase ji zavřu, protože to nemá vůbec žádný smysl tam něco zkoušet. Všechno je to zaplombované a všechno je to, všechno je to uvnitř vlastně digitální. Když na Tajvanu selže fabrika na čipy, tak se nedají dokompletovat auta a Škodovka Boleslavská si pak musí pronajmout Králové hradecké vojenské letiště, aby tam mohla odstavit veškerou svou produkci automobilů za několik měsíců, protože jim chybí jeden jediný čip, který do toho potřebují domontovat. To se skutečně nedávno stalo. Problém číslo jedna. S digitalizací podle mého názoru je, že software dneska vzniká úplně jiným způsobem, než vznikal ještě relativně nedávno, ale my jako příjemci toho softwaru to pořád ještě nejsme úplně schopni akceptovat. Tvorba softwaru je inženýrská činnost. Je to inženýrská činnost ve stejném smyslu jako stavařina, strojeřina, chemie, cokoliv podobného. Základem jakékoliv inženýrské činnosti je dekompozice problému. Musíte tu velikou věc, která se má udělat, třeba naprojektovat auto nebo postavit dům nebo zprovoznit chemickou továrnu, rozsekat na kousky, které jsou na sobě nezávislé. Protože jako celek se to zvládnout nedá. To je ta stará anekdota, jak sníst slona po kouskách. Jediná možnost. Velké projekty se dají řešit jedině pomocí dekompozice. U strojů, staveb a podobných záležitostí se prostě podíváte na schéma, na plán té věci a podíváte se, kde se to asi tak dá na ty kusy rozřezat. Řídíte se tím, aby se navzájem co nejméně ovlivňovali, anebo tím, co odpovídá jaké specializaci, co kdo umí, anebo tím, jak to je financováno, která ta část. Všemi těmito způsoby to jde, ale vycházíte z nějakého plánu, ze schématu. U softwaru se to dost dlouho dělalo takhle taky. Já, když jsem softwarové inženýrství kdysi v mládí studoval, tak nás to učili tímhle způsobem, že software se musí dělat z hora dolů. To byla jediná správná přípustná možnost. Všechno ostatní byla hereze, rouhačství, to dělat jiným způsobem. Z hora dolů, čili musí existovat celkový plán. Ono to vycházelo z té logiky toho jiného inženýrství, středního stavebního a podobně. To dávalo docela dobrý smysl připodobnit to zaběhnutým inženýrským metodám. Problém byl v tom, že to nikdy pořádně nefungovalo. Že vždycky, když jsme dělali velký softwarový projekt, tak jsme švindlovali a nedělali jsme to tak docela z hora dolů. Vždycky se to muselo dělat trošku i z dola nahoru, čili podívat se, jak se v detailu, v konečných důsledcích dají jednotlivé funkcionality naprogramovat a potom to nějak skládat dohromady. V zásadě oběma směry, jako když ty dvě party dělníků kopají tunel. A a pevně doufají, že se sejdou uprostřed, když ne, máme tunely dva potom. No a uh, tahle ta metoda, léta doporučovaná, procházela právě proto, že neodpovídala požadavkům praxe postupnou erozí, abych tak řekl, rozhodáváním. Dneska je rozhodaná úplně o programování z hora dolů, se už moc nemluví ani u těch největších softwarových firm a to, co je dneska typické, je si, čemu se říká agilní řízení projektu. Agilní řízení projektu spočívá... V tom, že dekompozice není místní, ale iterativní, že se udělá nějaká verze toho softwaru a potom se maličko vylepšuje. Ta základní metoda, která se k tomu používá, se, říká se i scrum, to je stejné slovo, se používá pro, to, pro tu pozici v rugby, které se česky říká mlín. Jo, přesně takhle, takhle, to vypadá. Tam se proti sobě sejdou a teďka se porvou o to, jak vlastně se ta hra bude vyvíjet dál. A přesně tímhle způsobem se de facto vyvíjí dneska software. Typicky to vypadá tak, že vývojový tým se sejde jednou abych z toho nespat, že se sejde jednou za týden nebo O něco častěji třeba i na velmi rychlé a velmi temperamentní poradě, to je ten Scrum. A tam se projde seznam věcí, které je potřeba do toho vyvíjeného softwaru dodělat. Buď to jako rozšiřující funkce, nebo typicky jako opravy toho, co se nepovedlo, co nefunguje dobře. Rozdělí si to mezi sebou, rychle implementují ty drobné změny a vznikne z toho další verze. A za týden se to opakuje. Z toho většinou se vyvozuje to, že taková, takový vývojový cyklus je de facto nekonečný. Když se podíváte na stránku s číslem verze jakéhokoliv softwaru, který používáte, tak tam uvidíte něco na tenhle způsob. Tohle to je plovský prohlížeč Safari, verze Současná verze 18.0.1. To je ale jenom to číslování marketingové pro zákazníky. Faktické vývojářské číslování je to druhé číslo. A to je číslo verze, která momentálně platí v momentálním kolečku toho skramu. A když. To jsem tam dával v pátek a myslím si, že kdybych se podíval dneska, tak tam bude už maličko jiné číslo, protože vývoj probíhá neustále. Probíhá neustále proto, mimo jiné, že všechny ty výběrářské týmy mají obrovskou sadu lidí, kteří to testují. Co to je za lidi? No my všichni, samozřejmě. My všichni uživatelé. Dostáváme stále nové a nové verze všech softwarů, se kterými pracujeme. A někdy sami hlásíme chyby, to je méně typická situace, ale většinou ten software má zabudováno dostatek signalizací indikátorů v sobě, že když něco nefunguje, tak to hlásí těm vývojářům sám a automaticky my o tom ani nevíme. To všechno umožnil internet, to všechno umožnilo to, že jsme neustále online a dá se to dělat tímhle způsobem. Čili máme nekon... Konečný cyklus vývoje softwaru, absolutní testování na všech uživatelích a tímhle tím způsobem, který z hlediska lajka vypadá divně, tak vlastně se udržuje ten software v docela přijatelném stavu dlouhodobě. Ono to má historické kořeny, které hodně souvisely s něčím, čemu se říkalo katedrála versus bazar, s rozštěpením svého času vývojových metod softwaru na ty, kterým dávali přednost lidé okolo open source jako je Linux a ty, kterým dávali přednost lidé z velkých tradičních softwarových firm a postupem času ten přístup bazaru vlastně zvítězil skoro všude. Takže takhle se dneska vyvíjí software. Jenže problém je v tom, že když tímhle způsobem chcete vyvíjet software pro stát, tak dopadnete jako krejčí u udypsy, nebo jak by bylo české přísloví, které z toho vyvodit... Veřejná zpráva a cokoliv, co je financováno ze státních peněz, není příliš dobře stavěná na tenhle způsob vývoje softwaru. A tím nekritizuju tu veřejnou zprávu. Tím konstatuju, že tady máme nějakou nějaký příkop, nějakou mezeru, která se špatně překlenuje a špatně vyplňuje. Když si vezmete zákon o veřejných zakázkách a to, co z něj všechno vyplývá pro zadávání softwarových projektů, tak to není příliš dobře stavěno na tenhle způsob vývoje. Samozřejmě dá se to vždycky všechno nějak přizpůsobit a ohnout na jedné a na druhé straně a děje se to. Kdyby se to nedělo, tak se dneska nevyvine a nesprovozní v zásadě v Vůbec nic. Ale jsou s tím problémy. Protože když píšete Zadávací dokumentaci veřejné zakázky, tak byste měli velice jasně, velice přesně definovat, co vlastně chcete. To u softwarových projektů není dneska zvykem, protože ten iterativní vývoj vlastně funguje tak, uděláme zhruba nějakou primitivní verzi, nějakou tu nejjednodušší, kterou ještě uživatelé přežijí a podíváme se, jak to bude fungovat a budeme během té doby přemýšlet, jak to bude dál. Komerční software se vyvíjí téměř výhradně. Tímhle způsobem. Tam je potom otázka, kterou beta verzi vlastně prohlásit za tu první použitelnou a dát ji uživatelům. Ale vždycky je to takováhle metoda pokusů a omylu a postupného zpřesňování. Tohle do státní sféry moc nepatří a tluče se to. Ty další problémy jsou ve směs taky dobře známé. Tenhle, vývoj, tenhle způsob vývoje softwaru, který jsem potkal, popsal, je dlouhodobý a tím pádem má neustále nějaké provozní náklady. Není tam to hezké rozdělení, které by zase u těch veřejných zakázek bylo daleko příjemnější. Mít tam jasné pořizovací náklady, tečka, a, od, a předá se to do užívání a jede to. Tímhle způsobem to nejde. Vyvíjí se to neustále. Potom z toho vzniká na veřejnosti dojem, který jsme zase viděli dobře u té kauzy Cermát, že se říká, teď to vlastně není hotový, teď to pořád ještě dodělávají, vylepšují. Jak to je možné, že to neudělali rovnou dobře? No neudělali to rovnou dobře protože takhle se software dneska nedělá. Dneska žádný software není rovnou dobře. To se tluče, to se tluče s celou jeho současnou logikou. A zase může to vypadat divně, může to vypadat směšně, ale ta technologická realita a ekonomická realita za tou technologickou realitou je právě takováhle a musíme se s tím nějak srovnat, jinak budeme ty problémy mít pořád, které se po poslední dobou velmi viditelně projevují a kvůli kterým se zbořila částečně i Česká vládní koalice. To je vlastně největší úspěch české digitalizace. Tak velký politický vliv ještě nikdy neměla, aby rozbourala vládu. Jo? To, je úplně, to je úplně poprvé, co dosáhla něčeho tak zásadního a úžasného. Takže problémy s vývojem softwaru s tím, že metody vývoje softwaru neodpovídají tomu, jak by si to představovali zadavatelé ze strany státu a naopak to, co dělají dodavatelé v softwarové oblasti neodpovídá tomu, nedostávají taková zadání, jaká by si oni představovali. Tohle je trvalý, vleklý problém a nedá se snadno překlenout. Chce to nějakou úplně novou diskuzi z gruntu. No, takže to je jeden ze čtyř problémů, o kterých jsem chtěl mluvit, ale o těch ostatních budu mluvit stručněji. Ty vlastně souvisí s umělou inteligencí, což je téma, kterému těžko se v dnešní době vyhnout. Problém číslo dva, který bych rád připomněl, je skutečnost, že se počítače naučili psát texty. Naučili se je psát dobře. Já jsem píšící novinář, takže když říkám za sebe, že se to naučili psát dobře, věřte mi to. Já se produkcí textu živím strašně dlouhá léta. To, co dneska dovede umělá inteligence, se v zásadě vyrovná tomu, co profesionálně my, kdo se tím psaním textů živíme, dovedeme. Možná, že to dovedeme pořád ještě ochlup lépe, když si dáme záležet. Ale problém je v tom, že ta umělá inteligence je už jenom o trošku horší a ona se pořád zlepšuje, na rozdíl od nás. První problém. A druhý problém že ona to dělá za 20 dolarů měsíčně. To mi ne. A obávám se, že to po nás br brzy budou chtít, aby jsme to dělali za 20 dolarů měsíčně, což je trošku potíž. Mě to připomíná situaci, představte si z Línsko kolem roku 1920. Jo? Spousta ševců a navrpánku šijou boty a do toho přijde Baťa, a postaví tam na zelené louce všechny ty svoje fabriky. A ševci se tomu smějou zpočátku. Jo, takový šmejdový boty, to přece nejde, teď to není pořádně šitý, je to lepený, podívej se na to, no, kdo to bude nosit. No všichni to budou nosit, protože to stojí dvacetinu toho, co ty boty od ševců. Takže ševce postupně přechází smích protože mají čím dál tím méně zákazníků a teďka řeší uh, svou budoucnost. Co může takový Švec dělat v takovéhle situaci? No, může nastoupit do fabriky k Baťovi a uh, dělat tam ty lepené boty, které se mu nelíbějí, uh, což uh, ho možná nepotěší, ale přece jenom tam užije část své kvalifikace a... Uh, má aspoň tu výplatu zaručenou každý měsíc, což u toho vrepánku, když čeká na nepřicházející zákazníky, mít nebude. Takže tohle bude volba spousty z nich. Druhá možnost je, že budete ty boty šít tak skvěle, že budou přijíždět zákaznice z Prahy, Pešti a Vídně za vámi do Frištáku nebo Vizovic. A Prát se o místo v pořadníku na to, aby si u vás mohli nechat ušít boty. A vy budete dělat veliký caviky s tím, že teď ne, že až za dva měsíce a, uh, musíte dvakrát přijet na naměření a vyzkoušení a tak dále a tak dále. Bude to stát to násobek toho, co stojí boty od bati a budou lidi, kteří to budou kupovat. Ale bude jich hrozně málo a předpokládá to, že to fakt umíte výborně, že umíte sami sebe výborně prodat, dá to sobě vědět, což není to tež, jako umět to výborně, to jsou dvě uh, dovednosti, které se málo kdy sejdou v jednom člověku a ještě musíte mít kliku. No, a takových lidí bude málo. Uh, pochopitelně nemluvím teď o ševcích v roce 1920, mluvím o nás všech, kdo se živíme nějakou duševní prací v roce 2024 a dále. Tohle jsou dvě základní volby, které před sebou máme. Třetí volba je praštit s ševcováním a jít dělat něco úplně jiného, do čeho pan Batia zatím nevstoupil. To je taky možnost. Čtvrtá možnost je sednout si, vložit hlavu do dlaní a zoufat. Případně si k tomu pořídit nějaký alkoholický nápoj. To bude taky určitě volba některých, ale není moc perspektivní. Takže to, že počítače umí psát texty, je zásadní změna. Já si myslím, že nám to pořád ještě nedošlo, jo? ale dojde. Jsme civilizace psaného slova. Každá duševní práce, na kterou si vzpomenete, nějakým způsobem velmi intenzivně pracuje s psaným textem. Ten psaný text dneska můžou ty počítače psát za nás. A zítra to budou umět ještě lépe, a pozítří ještě lépe. Zamysleme se všichni nad tím, co s tím. Třetí problém je, že do těch textů nebudou promítat ani špetku zdravého rozumu. A většině lidí to nebude moc vadit. Jo? Co myslím tou špetkou zdravého rozumu? Tohle je slavná fotka. Když v roce 2015 Google spustil svou první automatickou klasifikaci fotek, to byla taková hezká věc. Máte svoje obrázky nahrané na disku Google a můžete si nechat automaticky klasifikovat, co na nich je, takže se pak v nich bude lépe vyhledávat. No, tak to uvedli do chodu a jeden mladý počítačový inženýr, afroameričan, si do toho vložil svoje vlastní fotky a dopadlo to, dopadlo to takhle. Jo? Gorily. Nepříjemné. Byl to velice rozumný člověk, takže místo toho, aby z toho udělal obrovský skandál, což mohl, tak se obrátil na Google a zdvořil a jim řekl, chlapci, máte tam asi nějakou chybu. A já myslím, že vím jakou. Vy jste to testovali jenom na sobě, že jo? No, ano, takže tyhle chyby dneska už umělá inteligence nedělá, ale muselo se na to přijít tou bolestnou cestou, protože nemá zdravý rozum. Já vím, že je to triviální konstatování, že umělá inteligence nemá zdravý rozum, ale vzhledem k tomu, že je to věc zároveň, která za nás píše ty texty, se kterou můžeme konverzovat a dává rozumné odpovědi, tak se na to snadno. Zapomene a bude se na to zapomínat opakovaně, že ten zdravý rozum nemá. No, e, druhá možnost je, když se pokusíte e, tom, té první chybě zabránit, tak můžete velice snadno upadnout do druhé. Tohle je rovněž Google na e, jaře letošního roku. E, Google Gemini na mi typického německého vojáka ve druhé světové válce. Dopadlo to takhle. E, s, Strašný posměch, strašná ostuda a od února 24 má Google Gemini, umělá inteligence od Google, zakázáno dělat obrázky lidí. Když to vyřešili, tuhle chybu, tím, že to zakázali, tak já jsem si myslel, tak jo, tak, tak na den to vypnou, opraví to a uh, bude dobře. Není to zapnuto do dnes, což znamená jedinou věc, ani pro takovou firmu, jako je Google, není vůbec snadné, tu iluzi zdravého rozumu do svých produktů vnutit. S tímhle tím se budeme potýkat, zatímco pro nás bude psát umělá inteligence ty texty. No, a e, problém číslo čtyři a poslední, o kterém se chci zmínit, vypadá na první pohled odtažitě, ale má spoustu e, nečekaných důsledků. E, aby mohla e, datacentra centra fungovat. Jinak, všichni máte před sebou telefon, všichni v tom telefonu máte mail, máte tam Google vyhledávač, neustále s tím něco děláte, hledáte si na Google, kde najít dobrou kavárnu a kde si koupit boty a, a tak, všichni to děláme. A e, nemyslíte si, doufám, že to dělá ten váš telefon. Samozřejmě, že nedělá. Ten je jenom komunikačním nástrojem. To všechno dělá velikánské datacentrum společnosti Google někde ve Spojených státech, nebo na Islandu, nebo, nebo kdo ví kde. Oni jich mají asi osm a vy se stejně nedozvíte, které z nich konkrétně ten váš požadavek zpracoval. Zpracuje ho ale tak že vy máte velice přesvědčivý pocit, že vám odpověděl ten váš telefon. Protože rychlost toho přenosu dat jedním směrem, výpočtu v datacentru a přenosu dat opačným směrem je závratná. Uživatelský komfort těchto služeb, cloudových služeb, je fantastický. Platí se za to tím, že výkon těch datacenter musí být taky fantastický. A tím pádem mají taky fantastickou spotřebu energie a začínají už být docela vážným problémem, i pro světovou energetickou politiku a pro globální oteplování. A to jsme pořád ještě neřekli vůbec nic o umělé inteligenci, která ty nároky na výkonnost datacenter dál povyšuje. Společnost OpenAI, momentálně světová jednička v umělé inteligenci, ústy svého šéfa Sama Altmana, nedávno sdělila, americké vládě, že by rádi vybudovali několik, líbí se mi na tom nejvíc to slovo několik, nových datacenter o příkonu 5 GW. 5 GW to je 2,5 temelína to samozřejmě se musí předem přivednat i v Americe, protože ani americká energetická síť by něco takového bez předběžného varování a přípravy neutáhla. Tam dokonce teď zakonzervovanou, haverovanou elektrárnu Trima Island uvádějí znovu do právě proto, aby vyhověli rostoucím energetickým nárokům, datacenter s umělou inteligencí. Tohle je největší data, momentálně největší data centrum na světě. Není v Americe, je v Číně, samozřejmě v Šanghaji. Důsledky jsou nejenom, že na to potřebujeme pořád víc elektřiny, která se musí někde vyrobit a má to vedlejší následky. Důsledek je i ten, že požadujeme-li po digitálních systémech tenhle typ výkonnosti, tak to nutně vede k jejich vysoké centralizaci tuhle chvíli v oblasti umělé inteligence jsou na světě dvě země, kde se ta umělá inteligence produkuje. Spojené státy a Čína. Nevypadá to, že by v dohledné době mohly být jiné. Německá firma Olef Alfa si nedávno Pokusila vyrobit svůj vlastní jazykový model, který by konkuroval těm americkým, sehnali na to financování ve výši půl miliardy dolarů. A když to, tu půl miliardu dolarů měli, a viděli, že víc to už nebude, tak řekli, bohužel nemůžeme to udělat, protože půl miliardy dolarů nám na ten vývoj absolutně nestačí. Velká část těch peněz se jde právě na to, aby mohli financovat ty obrovské výkonné počítače, které v těch datacentrech chroustají ty triviální odpovědi, které nám potom lezou ven z toho četu GPT. Tohle je taky velice obtížně řešitelný problém, čili obrovská centralizace, koncentrace všech znalostí, všech dovedností, na několika málo místech a naše, nás všech koncových uživatelů, totální závislost na těch několika málo dodavatelích a na jejich vůli. A pokud si neodvykneme, jakože si asi neodvykneme, od svých luxusních možností přes telefony, a počítače, tak na tom budeme po téhle stránce čím dál tím závisleji, čili nejspíš čím dál tím hůř. A to je problém každé digitalizace všeho. Tak, no, tak a to je všechno. Děkuji.